Karel Jaromír Erben a jeho dílo Kytice. Karel Jaromír Erben se narodil v roce 1811 v Miletínu a umřel v roce 1870 ve věku 59 letech v Praze. Studoval gymnázium v Hradci Králové a poté právnickou fakultu v Praze. Na studia si vydělával výukou hudby. Během studií se seznámil s Palackým, ten mu zajistil práci archiváře. 1851 se stal prvním archivářem města pražského. Spolutvůrce Riegerova slovníku naučného. Právník, básník, preromantismus a biedermier. Novinář, vědec. Vydavatel staročeských literárních památek. Pokračovatel Čelákovského. Sběratel českých lidových písní a pohádek. Jeho hrdinové, trest je pro ně samozřejmý po každém provinění. V jeho básních se opakují témata viny a trestu. Že inspirace je parodické zpracování Kytice v semaforu od Suchého v roce 1972. Kytice byl zfilmován v roce 2000 na motivy sedmi balad. Že dílo je historické díla, rukopis musejní letopisů kosmových Ondřej Puklice ze Struh, příspěvky k dějepisu českému sebrané ze starých letopisů ruských, měsíčník hodin staročeských na staroměstské radnici jako básník, Kytice z pověstí národních. Jako sběratel sbíral pouze v Čechách, nikoli na Moravě. Zde sbíral František Sušil. 100 prostonárodních pohádek a pověstí slovanských v nářečích původních. Zlatovláska, dlouhý, široký a bystrozraký. Prostonárodní české písně a říkadla. Jazyk a forma díla. R-forma nezúčastněný vypravěč. Hlavně baladické básně, to znamená s tragickými tématy a často tragickým závěrem. Jsou většinou epické, některé ale i liricko-epické, psané převážně formou lidových balad, ale i jiných druhů lidové epiky, například pohádek, Zlatý kolovrat, pověstí, věštkyně, a legend Záhořovo lože. Použitým jazykem je starší čeština s archeistickými výrazy. Rýmování je většinou dosti pravidelné. Častý je rým obkročný. Je typickou sbírkou ohlasovou poezie a projevem folkloristicky orientovaného romantismu. Kytice, stejně jako Máj, vznikla v době bachovského absolutismu, v takzvané době národního obrození. Místo ani doba děje nejsou určeny. Námětem je mnoho motivů, nejhlavnějšími jsou víra v nadpřirozenost, vina a trest, vztah matky a dítěte a boj člověka s přírodou. Sbírka vyšla poprvé roku 1853 a obsahovala 12 básní. Druhé vydání z roku 1861 bylo rozšířeno o baladu Lilie a také o díl písně. Kytice byla poprvé vydána v časopisech, měla obrovský úspěch a ovlivnila mnoho umělců. Báseň Vodník. Hlavní postavy, nadpřirozené bytosti a normální lidé. Obsah. Vodník sedí na vrbě u jezera a šije si svatební oblečení. Mezitím se mladá slečna z nedaleké výsky rozhodne, že si v jezeře vypere prádlo. Její matka ale měla zlý sen a proto se o svou dceru bojí a nechce ji k jezeru pustit.
Dcera nedbá matčin na snu a jde opravdu prát. Jenže jakmile namočí první kus prádla, stáhne jí voda pod hladinu. A od té chvíle žije s vodníkem a porodí mu dokonce i dítko. Po nějaké době se jí zasteskne po matce a chce jí jít navštívit. Vodník je zásadně proti, ale po dlouhém přesvědčování a po mnoha podmínkách přece jen může jít. Když patří matku, zapomene na všechna pravidla, dokonce i na dítě, a schová se před vodníkem u matky v chalupě. Když se od matky nevrací, dojde si vodník pro ní k její matce. Ta ji ovšem nechce vydat a vodníkovi neotevře. Vodník zkouší vše možné výmluvy, jen aby se mu manželka vrátila. A když na poslední výzvu oběžený odpoví, aby dítě přinesl do chalupy, rozhodne se vodník dítě přinést. Dítě skutečně přinese, ale hodí ho na práh s oddělenou hlavičkou o zbytku malého tělíčka. Hlavní děj. Dílo ve své době sloužilo za účelem rozšiřování českého jazyka a kultury. Hlavní roli hrají ženy. Zabývá se zde otázkou lidských vztahů, především ho zajímá problém viny a trestu. Konflikty v lidském životě podle Erbena narušením základních vztahů a zákonů mezi lidmi. Za každé provinění přichází často nepříjemný trest. Člověk je v jeho pojetí bezmocný proti přírodním silám, jež ho obklopují. Zlatý kolovrat. Král zabloudil v lese a u chalupy poprosil o vodu. Na první pohled se do dorničky zamiloval. Další den si pro ní přijel. Mátí mu ji nechtěla dát. Řekl, ať další den přijde na hrad. Po cestě jí nevlastní matka a sestra useknou končetiny a vypíchnou oči. Král se ožení se sestrou. Poté musí odjet do války. Dorničku zachránil stařec a poslal svého pacholka na hrad. Ten postupně vyměnil věci, kolovrat, kužel, přeslice. Svěřené dědou za nohy, ruce a oči. Stařec spojil pomocí živé a mrtvé vody uťaté údy. Král se vrátil z války. Dorničina sestra se mu pochlubila novým kolovratem. Jak na něj předla. Kolovrat divně vrkal. Řekl, že Dornička je v lese a její sestra krále podvedla. Král našel Dorničku a vystrojil novou svatbu. Nevlastní matku a dceru stihl spravedlivý trest. Bylo jim učiněno to, co udělali Dorničce. Polednice. Rozněvaná matka přivolala na neposlušné dítě polednici. Pak se ho snažila zachránit, ale v náručí ho udusila. Matka se provinila svou netrpělivostí. Proklela dítě. Nadpřirozená bytost zasahuje do porušení lidských vztahů. Matka sama se potrestá. Vinou je to, že matka nezvládne emoce, potrestá je smrtí dítěte. Pojď si pro ní ty polednice, pojď, vem si ho zlostníka. A hle, tu kdo z usvětnice dveře zlehka odmyká, malá hnědá, tváře divé, pod plachetkou osoba, o berličce hňáty křivé, hlas, vichřice podoba. Ve mdlobách tu matka leží, ňadrám dítě přitisknuté. Matku vzkřísil ještě stěží, avšak dítě zalknuté.